Čau a zvítám u další videa. Dneska tady máme velmi speciální unboxing. Vy máte rádi unboxingy, že jo? Protože dneska se podíváme na tuhletu krabičku, co mi přišla od Playstationu. Je to novinářská edice hry God of War. Vypadá to takhle ta krabička. Prá to velmi pěkně. Uh, Zítra očekávejte nejspíš sérii, nebo prostě pokusím se natočit z tohle víc dílů než jeden. Uvidíme, jaký to bude mít úspěch. Jestli to bude dobrý, tak z toho by mohla být série, protože se na ten Godovor docela těším a vypadá fakt skvěle. 19. bych mohl udělat první díl z toho, takže zítra byste mohli vidět sérii z hry Godovor. Ještě všechno tam vidět, jestli to nahraju zejtra, tak bude série, jestli to nenahrajou, tak nebude. <laughs> Ale jako by gameplay z toho čekejte určitě. Na 100% z toho čekejte video. Takže. My se dneska podíváme na tuhletu novinářskou edici hry God of War pro PlayStation 4. A když otevřeme takhle tyhle ty dvě vokínka, tak se tady nachází papírky a obrázky kratose a jeho dítěte. Nevím, jak se to dítě jmenuje. E, jmenuje se Areus asi Areus. Nevím, jak se jmenuje to dítě. Nezjišťoval jsem si nějak moc informací, ale tady máme kratose a tady máme jeho syna. A tady vevnitř se nachází další věci, takže já tohle vodem dám. Jo, dokonce pozor, je to takhle vyklápěcí věc a tady je nějaký text. Tady je, mám 419. kopii z 2413. Takže je tohle zase limitovaný velmi a je pouze dva, 2413 kopií na světě. To je škoda, že nám 420 kámo. To je bylo docela dobrý. Tak jo, vydal jsem tady nějaký papírek, vypadá to, že tohle bude nejspíš artbook. No jistě, je to artbook s obrázkama. Tybe, ten artbook je ale dost kvalitní. Ten je dost pěkný. Ten je moc pěkný, ten artbook. Jak už je fakt, je to kvalitní artbook. Kam je vedro? Já jsem nachcípaný a mám nejspíš horečku, takže mám prostě i mi totální vedro. Dále, když se podíváme do krabičky, tak se tady nachází další věc a nachází tam další věci. Tady máme nejspíš samotnou hru, která je aspoň v takovémhle papírkovém obalu, takže tady máme CD Godovor. Je to vomatlení. Je to stejný potisk, jako je na artbooku, stejný papír, takže docela dobrý. A vevnitř tady se nacházejí už nějaký sbíratelské předměty, dokonce. My se na to podíváme. První věc, co tady je, tak je tahle ta červená divná věc. Myslím si, že to je možná záložka do knížky nebo něco takového. Nejsem si přesně jistý, co to je, ale je to takováhle možná kožená věc. To podle mě není kůže. Prostě takováhle červená věc, která se tady nachází takhle ve prostředku. Dále tady máme. Kovovou minci, která vypadá dost dobře. Máme tady kovovou mincičku, která je fakt z kovu, Godovor logo, a tady nějaký Trident, nebo jak se tomu říká. Další věc, co se tam nachází, tak je další kojina, ale tentokrát tahle je plastová, nebo to je možná dokonce i samolepka. Je to takhle. Jo, tohle je samolepka. Jo, OK, tohle je samolepka, která se dá někam nalepit, ale je i že to je fakt jako coin, že to je takový 3 d pěkný. Tyhle to já si možná někam nalepím. To já si možná nalepím na skřínku a můžu ji teď někam nalepit. A já si jdu nalepit na skřínku. Nalepená jak pan, vypadá tam dost dobře. To je asi všechno, co se nachází. I když tahle ta krabička vypadá, že je hrozně, hrozně obmimná, ale nejspíš není. A tam už se nenechází nic, takže tohle je takhle všechno pro tu kolektorku, nejspíš to vypadá. Ta krabička vypadá celá takhle. Je tam tak nějaký artwork na tom. Teď na mě vypadla ta mince, to jsem přesně čekal. Tu minci si někam vystavím, protože ta je fakt pěkná a fakt je to prostě z nomé A takže to je teda všechno, co se v téhle novinářské edici nachází. Nachází tam artbook, tahle ta kojina, samotná hra, potom tady takový krátkej dopísek od Santa Monica Studio. Což jsou uh, lidi, co vytvořili God of War. So much of us has gone into making this game. Over the years, hundreds of talented developers Forward. every once of skill they had into creating the experience you are about to have. Takže to bude velmi dobrá hra, napsal to Corey Barlock, creative director Santa Monica Studio. Takže Tohle je teda tahle ta kolektorka God of War. Mě je totální vedro, já si ho asi lehnout nebo něco, protože fakt jsem asi nachcípaný jako kreten. <laughs> Ale chtěl jsem vám prostě tuhle tu kolektorku ukázat, protože už jsme si těchto těch kolektorek odevírali několik, protože jsou hrozně skvělí a PlayStation má fakt ty hodně dobrý novinářský edice. Takže tohle je další z nich na hru God of War. Jsem zvědavý, s jakýma dalšíma přijdou dál, protože tyhle jsou zatím fakt úplně skvělí a vůbec si nestěžu nějakým žádným způsobem. Já se tam ještě vrátím ten artbook. Zpátky v papírku a hru si nechám venku, protože se na ní půjdu dneska nejspíš vrhnout a rovnou to natočím. Nevím, jestli dneska se na to vrhnu, protože jsem fakt nějaký úplně dead, ty dneska jsem spocený, Totální vedro, prostě jsem fakt nějaký nachcípany, mám nejspíš horečku, takže se na to možná vrhnu až zítra, až se nějak pořádně vyspím. Ať se mi to líp natáčí. Ale hodně se na to těším, takže, jak říkám, zítra očekávají ten nejspíš video z godovor, protože podle všeho by zítra mělo končit embargo, což je 19. ve 14 hodin, takže bych se na to měl rovnou vrhnout a rovnou by to mělo víc zítra. Jestli jsem správně čet, jestli ne, tak to vyjde někdy jindy. Ale podle mě jsem čet správně. Tak jo, já se takhle s vámi rozloučím pro tohle video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet video a my se uvidíme u dalšího videa, který bude zítra a bude to Godovor, kámo. Takže ahoj, dobrou noc, čau. Jdu spát.